Ahoj, zdravím všechny. Dobrá. Ventilátory a větra a pekáčky. A dneska vás vítám u dalšího videa z hadích závodů. Koukal jsem, že se vám minulé videa z této série líbily. Tak jsem si pozval Pechyho opět, a aby jsme to spolu natočili. Takže jdeme na to. A dneska budeme jako minule. A jde na to zase Tom. A bude to na čas. Takže jdeme na to. Takže Tom jede. Jede. Včera. Akorát, že to byly tři kolečka. Dvě? Tak dvě. Takže budou dneska opět dvě kolečka, protože včera to bylo takový divný. Takže jdeme teďka Pechy. Tak jo, teďka jede Pechy. Pechy jede. Wow, to je rychlost. 6 sekund, Tome, přestaň. 10 sekund. 14 sekund. 15 sekund. 16 sekund. A je to 19 sekund. O jedno méně než minule. Tak ti odečítám jedno. Takže 18 sekund. Takže to je poslední zatím. Pech je druhej. A teďka je to na mě. Teď jde ven ty. Ty to počítáš? Jo. Jasně. A to je prostě docela těžkým připadá. 17! Píp! Stop! A to je všechno z tohle z toho videa. Děláme zase hadi. Tuto! Už je tady pan. Jete!